Tak, kde byl ten č... Kde to bylo? Kde to bylo? Kde jsem to viděl? Já jsem tady viděl šrajno, neměl jsem halucinace, že ne? Tak ale jako je tohle mož... Tu není, on šel domů ten šrajn. On šel domů, on prostě se zbalil a odešel, no tak skvělý. Vážení přátelé, máme rozšířený inventář, máme docela hodně životů, poražené dva Divine Beasty a dokonce máme Master Sword, ten vysněný meč, který jsem tak moc chtěl. Nicméně, co ještě nemáme, je samozřejmě stamina, ta nám celkem chybí, takže by to staminu asi chtělo. A taky nemáme úroveň zbraně, teda respektive úroveň zbroje, úroveň toho brnění na třetí úrovni, respektive máme ho jednou vylepšené, nejsem si teďka jistý, jestli se to počítá jako 1, 2, 3, 4, 5, anebo 0, 1, 2, 3, 4, každopádně máme ho vylepšený pouze jednou, ale v tomto videu se tím zabývat nebudu, a to z toho důvodu, že jsem zmáčkl teďka nezmáčkl mapu, tohle mapa, a to z toho důvodu, že v tomto díle si užijeme ten Master Sword a půjdeme prozkoumávat tuto oblast, tuto levou, nebo severo-západní oblast, uvidíme, co tam bude. Není tam žádné Divine Beast, zatím nás tam nic nevede, ale já si myslím, že se tam klidně podívat můžeme. Nicméně brání nám v tomhle tyhle hory, tam je celkem zima, myslím, že se budu muset převlíct, ale myslím, že ten Master Sword si to celkem zaslouží, takže Link a Arnold, můžete vidět konečně Arnolda, zase jsem vytáhnul takhle na začátku. Musíme, no ale se bojím, že se ho za chvilku budu muset zbavit. Půjdeme prostě podél téhleté ropliny a zjistíme, co vlastně... Najdeme, jestli najdeme nějaký most. Tady je dokonce nějaká příšera, no ty brdě, hele, podívejte se na ty kosti. To by mohlo obživnout. Tady vidím, že když má koukám na počasí a za nějaký čas bude hnusně. Doufám, že stihnu odcestovat. Podezřívavá hudba, no to se mi nikdy nelíbí. A to jsou takovýhle hajzlíčci. A tady, já, tady můžeme vylézt nahoru. Tady bude cesta asi, teda cesta, teplota asi dolů. Takže nakonec to přelíknutí asi bude třeba a možná by bylo fajn zjistit si, jak bych si mohl vylepšit i tu zbroj na ten mráz. A nebo pořád jenom používat ty lektvary, což taky samozřejmě, a hele, šrájnka, to je taky určitě důležitá věc, protože šráň nám pomůže dostat ten, tady už se zatahuje, no to není fajn. Šráň nám pomůže mít co nejdříve staminu. Tak Arnolde, snaž se, doufám, že nebudeme tady trpět na blesky zase. Nicméně jdeme správně, tady ta cesta vyloženě vede přesně tam, kam potřebuju. Do té ledové oblasti, tady to vede doprava. Já vždycky říkám, že když nevíte kam jít, tak běžte rovně, ale rovně není cesta, rovně je jenom kamení, takže doleva nebo doprava. No tak teď jsem to stočil zpátky, to je taky varianta, když nevíte kam jít, tak se vraťte. Tady někdohle. Někdohle tady vede osla, nebo jo, osla. To by mohl být obchodník, tak zjistíme, co prodáváš, chlape. Takže mě nebudeš chtít zabít za ty tvé přemrštěné ceny. Jako ten obchodník z banány, ten byl vyloženě nezapomenutelný. Tak, ukáž. To jsou věci, které samozřejmě umí během toho vaření něco udělat, ale není to nic, co bych chtěl. Já bych v tuto chvíli asi měl šetřit peníze na možnost vlastně vylepšení té výzbroje, protože potřebujeme té výle nejprve zaplatit. Já už nevím, kolik to bylo, ale hodně. Jako nějaká nelidská částka. No jenže když já pojedu tady, aha, tak to do té oblasti nevede. Já se kouknu, co tam je, vrátit se můžeme vždycky a šrájnka mi asi ukazovala doleva. Jo, počkej. No počkej. Aha, tady mě to vede, tam mě to vyloženě stahuje do těch teplých oblastí. Tam je sopka. Dobrá. OK. Udělám linku, co chceš. Přelíkneme tě. Nohy necháme obrněny. A pojedeme do zmrzlé oblasti. Snaž se, Arnolde, ještě mě nesklam, ještě Epona bohužel není. Ale mi se vypadá to, že brzo už by být mohla. Karanténa nám pomalu končí, takže bych se mohl s kamarádem domluvit na výměně.
teda výměně, půjčení, zapůjčení. A teďka by bylo docela fajn, kdyby mi tady kůň neumrznul, nevím, jestli může být koňovi zima. A jdeme, jsme přesně v oblasti, kam jsem se chtěl dostat. Ale šránka mi tady nebliká, takže nemám ponětí, kde je. A mám chuť se na ní momentálně vykašlat. To je tady ale fakt docela kosa, jako. Kosa i s kosákem, tyjo. To je fakt, tady mi nelíbí, tady taková zima. Jako tak najednou přišlo, najednou prostě se rozhodlo, že tady bude zima. Srazím vlka, jo, jde to? Jo, jde to. Okej. Okay. Nemám potřebu bojovat s vlky, ale tady s těmahle těma ničeho mám, proč ne? Protože na ně mám úžasný meč. Hezky. Tady už oblíká šránka. Nepovedlo se. Hezky v rytířském stylu z koně, že jo? Tak, pojďme. Tak, já se nakláním, tyjo. Já jsem srazil toho druhého, tak to bylo profi. Divočák, divočák. Na maso. Je tam. Okej. Okay. Kacím strom asi, možná. Já to musel vidět. Zase jsem ho shodil z koně. Protože toho koně lezeš, ten pád z koně ti musíš ještě přidat, ne? Radost do úsměvu tady. Je mrtvý? Není. Teď už je mrtvý, haha. Ten si taky vylezl na koně, aby mohl být zasražen. Ne, on utíká, on utíká. Neutíkej, zbabilče. Hezky. Kam jsi šel? Kam jsi? Kam jsi? Počkej, počkej, já tě nevidím. Tam je ne, to je, to není divočák, to je on. Že jsem ho tím koněm podupal, teď ten musí být úplně mrtvej už. Hezky. Je po něm. Vůbec nevím, proč jsem s ním bojoval, jen tak, abych se zkusil. No a my hledáme samozřejmě nějakou věž. Takže zastavíme, věž by mohla být někde ve výškách. Možná, možná ne. Ale tohle vypadá na volnou plochu, takže tuším Lynela, nebo nějakého obrovského giganta. Protože tahle plocha, to mi neříkejte, že tady nic není. Co to je za stín? Co to je za stín? Podezřelý stín? Máme šrán, už vidím šrán, výborně. Tady jsou nějací ti letí. Zamaskovaný, já jsem si myslí, že je zamaskovaný, já ho přejedu koně, dívejte. On spí, aha, mě přeskočil, dobrá. Ale asi už mě nedostihne, čekaj, tam je věž. Moment. Moment, stůj, čkej. Dá se to použít, aj tady, jo, dá. Jo, tam mám, a to je modrý pin. A modrý pin vede, jo. Nebo takový fialový. Tak tam se vydám posléze. Teď už jsem blízko šrajnu, co to je za stín? Kdybych hrál Guild Wars 2, myslím si, že to je drahé, ale Lynel. Je to Lynel? Je to Lynel. Myslím, že to není nějaký velký silák. Aha, vypadá, že by mohl být silák. To asi nechci otravovat. To je zebří Lynel dokonce. Mimochodem Lynelové budou v třetí, to je taková bomba. V třetím videu rasy Herul, až se odhodlám konečně dokončit průzkum těch ras, které tam mají být. Protože nějak prostě je lenost, co víc tom povědět. Dobrý, už jsem mi vykašlal. Tak tady jsou kytky, normálně už jako z těch kytek už ráno strach. Tak dobrý. Arnolde, počkej tady, ty jsi příbuzný toho Lynela, ten by ti neměl ublížit. A my se koukneme, co nás čeká tady. To by mohlo být zatraceně zajímavé. Všecko běží, všecko natáčí, vypadá to, že jo, skvěle. Ale co nás na to video čeká, co bude pointa, netuším. Takže já jsem připraven na vše. A pokud se nepletu, tak ten Master Sword, já si to dokonce ještě, chci ještě zjistit. Dobrá, tak tady to nebude potřeba, tady to je nějaký lock, shift and lock. Inventář, ten Master Sword by měl být lepší na ty, ne, na Guardiany.
Nebo to s něčím pletu? Možná to pletu. Tak. Tady. Tohle se dá zastavit v čase, samozřejmě. Ježišmarja, tady tohle nějak moc. Možná kdybych to... jako... dostal nahoru. To bych musel být hodně velký rychlík teda. Aha! To je takhle. Už jsem to pochopil, no jo? To je docela... to je docela kartáč, no, tohleto. Tak počkat. Dobře, tak to chce z větší výšky. Nevadí, nevadí, vezmeme si tady magnetismus. Tohle si pamatuju, respektive pamatuju si, že jsem to dělal, ale nepamatuju si řešení. Myslím, že jsem... pamatuju si, že jsem s něčím takhle nahoru šel, to znamená, to asi bude ono. A člověk si taky nemá šanci pamatovat všechno, že jo? OK. Skvěle, skvěle. OK, tohle už nejsou lehké šrajny. Rozhodně ne. Počkej, počkej, takhle. Ještě... zmatený, tyjo, jak lesní včela před Tokiem. Pojďme nahoru. Úplně mi to tady nevyšlo, to, co jsem chtěl udělat. OK, OK. Patrně, hlavně nespadni, Linku, prosím tě. Teďka kontroluji hlavně tu kostku, a ne úplně jako tebe. Tak jo. Tak jak by bylo fajn, kdyby to na mě nespadlo. Malý klíč. Dobrý, jdej s rezervou a ještě to má vyskytnout tady tyhle ty dvě blbiny, tak to je skvělé. Tak, nahoru hezky. Protože... jo, hlavně, že mi to vyšlo dvakrát, ty brděl s magnetismem ještě a teďka. Teď mi to nejde. To bude možná klíč tady k tomuhle, ne? Tak ještě se rozhlédnu, co je tady nahoře. Ale vypadá to, že vůbec nic. Já myslím, že tady tyhle dvě blbiny slouží opravdu jenom k tomu přidržení. Royal Broadsword. OK. Mám takové podezření, že tady už asi nic nenajdu. Ještě to tady prohlídneme dookola. Ne, tady nic není, tady to je jenom, aby mě to nabejtilo, výborně, takže to asi hotové. Když bychom měli, nebylo to nic, jako, nebylo to těžké, nebylo to těžké. Děkuju za Spirit Orb. Přeskoč to, Linku, to už jsme viděli tak stokrát. No to asi ne, ještě máme teprve 13 srdíček, ale určitě mockrát. Tetetetem, tak, dobrý, dvě orby. Dvě orbity. Já jsem vlastně neudělal ten šrájn tam v tom háji, že? Co si s tou hvězdnou oblohou? Jsem se nějak, no, jsem se zapomněl, někdy příště. Šránů je tady hodně. Šránů je tady úplně naprostý dostatek. Co bych mohl ocenit ještě ale zvednutí jakoby štítů. No a teďka, jako, co jako teďka? Teďka jako pojedeme nějak jinak. A já se tady proskoumám, nepotřebuji mít mapu hotovou. Ale docela rád bych se jako postupně pozvracel zpátky k tomu, k té věži tam. To by bylo určitě super. Tady máme zase nějakého zlouna. Ten nosorožec, čau. Počkej, já si uvařím nosorožce. Počkej, já chci to maso, protože já jsem v životě nejedl nosorožce. Ale vypadá to, že má úplně stejné maso jako cokoliv jiného. Vtipné, že... co to bylo? Já jsem se mal lekl Arnolde, že mě budeš vyhodit.
Ježmar, tady kosa. To se nedá, nevidíte prostě do dálku. Tady jako počasí ukazuje nějakou vločku a nějakou jinou vločku. A nemám ponětí, jak je mezi nima rozdíl. Jestli jako záleží na tom, že jedna znamená jako husté sněžení, takovou tu hmlu, a ta druhá je normální zima, nebo jako co to má znamenat. Ale myslím si, že to znamená určitě, že tady v této oblasti není bouřka. Možná, hele, los. A, počkej, on už je mrkev. On už je mrkev, tak počkej. Nabalíme maso, protože já jsem chtěl uvařit před tímhletím videem. Ale neměl jsem nic, co hoří a ten pot tam nebyl zapálen, takže jsem se s tím nechtěl zdržovat. Tady máme zase nějakého, který si myslí, že ho nevidím. Dobrá, jedeme zpět k tomu. A kde věžím? A to bylo kde? No to jdu přesně správně. Tady někde byl ten Lionel. To budeme s dovolením ignorovat. Je to rozhodně lepší, než tady běžet pěšky. Já si vůbec nedokážu představit, že bych teďka jako byl pěšky a tady se řítil po svých dvou nohách. A tak bude pořád podezřelá docela. Ou. Ledový netopíři, ti rozhodně nejsou úžasní. Jak jsme daleko. Okay. Tam je na další bokobliny, a na ty taky taču, jako to úplně... Držet směr stačí. To je ta věž? To je ona asi. Jo, tady to vypadá, že něco vede nahoru. Tady byly někde, já myslím, že možná tady. Takové ty bowlingové koule. Kde si můžete i docela solidně vydělat, jako... A pozor, létající net... Oni mi zmrzli koně. Tak počkejte. Tak, Arníku. Co s tebou? Au. Ty brďo, co to bylo za siláka, jako to jsem teďka nějak úplně nepochopil, co tady teďka stalo. Hlavně Arnoldy, nechoď prostě moc daleko, jo, já tě budu potřebovat ještě. Paráda. Pozbíráme, kdo víc budeme potřebovat k té víle. Hlavně to můžeme prodat všecko, že jo? Luk asi není třeba, jasně, nepůjde. Jsme mám plné luky. Plné luky práce. Čekaj, já to tady projdu. Si vám se zdržovat nebudu, protože co z nich, kosti. To je teda výhra. Další nosorožník. Mám dokonce dvakrát ještě Rivalis Gale a tu Mifa Stosy. Mifas Grace, se to jmenuje? Mifas Grace, tuším. Další nosorožník, ježimora, další šrajník. Tady to teda lítá tentokrát. Ježimora, další, no to pár, to je úžasné. To je prostě Batman a Mr. Freeze dohromady. To je neuvěřitelné kombo tohle. Jeď, ujedím, nechci tady zbytečně trávit čas. Tady vypadá to, že ten Rivalis Gale budeme potřebovat použít, protože... Co to je? Co se stalo? Změnilo se počasí? Na lepší nebo horší? Já nevím. To vypadá jinak. Počkej, já možná tady najdu nějaké tyhle ty teplé šrumy. Ne, počkej, to jsou... Nenu hylianky, tak asi nic. Já už tě nebudu potřebovat, Arnolde, tebe si půjčím zase až později, s dovolením. Tady budu potřebovat Reválího, aby mě vzal nahoru. Tak. Hebratour. A posléze nás čeká zase opět hnusné počasí, je to skoro až nahoru dole.
bylo skoro až na vrchol. Tak, odpočín si linku a jdem. Tak, výborně. Jak dlouho natáčíme? 20 minut. To je pohoda. A dneska to asi bude kratší. Protože nemám nějaký plán, nevím, co bych přesně chtěl tady jako udělat. Já jsem si chtěl jenom tak jako užít. A v příštích videích se vrhneme možná... Já nevím, tak asi k těm dalším... Tím dalším Divine Beastům asi ještě ne, já je nechci totiž uspěchat, a nechci to mít rychle. Já jsem tuhle hru nikdy nechtěl projet rychle. Na druhou stranu, pořád je tady ta šance mít všechny 4 Divine Beasty hotové a prostě nejít na, do toho finále, mít jenom ty jejich bonusy, přičemž... jak ona se jmenuje, Urbosa. Vlastně ten Van Naboris, ten Divine Beast Van Naboris, tak ten vám dá blesky. A když jsem je měl, ty jsem měl a ty mi připadaly úplně brutálně nepraktické. Já jsem je absolutně neměl používat, protože vy, jako když použijete sek, jo, tak on něco udělá. A teďka by se aktivoval nějaký, jako rána z nebe, že jo. A já jsem často používal ty táhlejší seky, ty nabíjecí. Ajaj, Blood Moon, ježišmarja. Jako v Terrarii, vidíte to, jak jsme blízko, to je děsivost sama. Ježmarja, teďka to vypadá, že mi vzal vítr úplně, jak vidím ty mraky. Brutalita. No, obživili nám příšery, ale tak to známe, už to jsme zažili. A my, nás zajímá teďka tady tohle, že jo, nás zajímá... Šránka. Opět jsem opustil Arnolda, ale co hůř, já jsem ho nechal umrznout. A to nevadí, on to zvládne, chlapec. Ah, drak, dračisko. Pěkně. Dračisko je skvělé k získávání těch věcí, co se z něho dají odstřelit, to už jsem teda jako zjistil. Už jsem dokonce s tím myslím i provedl, ne? Možná? Na toto videu. Když máme další tady. Já nemám. Co Master Swordem takhle do ksichtu, to je krásné. To je krásné, že tohle možné. Pojď na mě, pojď. To je meč, tohle, to je meč. Tyjo, by bylo tak fajn, kdybych se mohl ochočit nosorožce. To by bylo hodně cool. Ještě co jsem se tak díval, nebo nejen díval, ale už jsem to věděl i dřív, že vlastně ten Lord of Mountain, ten je také ochočitelný. Ale přece jen double nejlepší, jen double jedinečný. Co to za zvuky? Hele, není to po cesty? Je to po cesty. Počkej. Já chci s tebou mluvit. Come on. Amon! Prodejc. Razor. No výborně, výborně. Věci, co se budou fakt hodně hodit. No tak to jako... 3. Jako ne, že bych měl zrovna tolik peněz, ale Razor šrumy jsou cool. Endura šrumy. Ty zvyšují staminu, to se bude no, jako hodit taky, že jo? Všecko se to bude hodit. Jenže já to nemám, že? No, už jsem úplně švorc. Tak co prodáme? Já nevím, jestli ty Ancient Screwy byly důležité. Chuchu Jelly, ty jsem potřeboval tehdy na to vylepšení 1, ale já si myslím, že to budu potřebovat i na vylepšení 2, ale vezmi si nechty a paz nechty, no co to je, co jsem to udělal. Jo, sorry, já jsem musel dát all of them. Jo, cena, ty brďo, za nechty. S nich se taky dají vytvářet elixíry zase, že to jako... To není tak, že bych tady prodával nějaký trash, ale... Něco za něco. Moblin Fang.
Bude za pár korun, už za 60 rupíc, taky docela jde. Jako, tady tohleto Giant Ancient Core to asi nechci úplně prodávat, protože Bůh ví, jestli se to náhodou nebude hodit. Faroš Scale. Ani nevím, odkud to mám, ale prodáme to. Jasně. Tak, ukáme. Iron Shroom je herty trafly. Trafly si vezmem. Já jsem vzal jeden. Vezmeme ten druhý. A vezmeme Iron Shroomky. A vezmeme všechno. Vezmeme všechno, co má. Prostě ho vyprodáme. On bude mít, teda vykoupíme. On bude mít radost, ten chlapek. A jestli je to nějaký týpek od těch, od toho klanu Iga, tak je tady určitá šance, že mě bude mít za to rád a... Nenapadne mě, ale to není on, že jo? Ti to prodávali za přemrštěné ceny. Pak vás chtěli zastřelit za to, že to nekupujete. Žáby, jo, tady jsou ještě nějaké fangy. Jasně, prodáme, ty jo, docela pěkné prachy. Tady to už bude méně, to už je fakt malinko, 36 rupees. Dobrá, necháme, máme 600. Upřímně si nejsem jistý, kolik potřebuju na ten... Na to vylepšení. A nejsem si ani jistý, kam jsem šel teďka. Počkej, tu má, že? Jo, tady mi to bliká, že teďka nevím... Ne, bliká, a tady mi to takhle. Správný směr. Tam to už to vidím, už to vidím. Do příštího videa si to uvařím a budeme mít nějaké jídlo, které zvedne vlastnosti. Tak nic, no. Skipnem. A jdem. Tady úplně bouchám do stolu, já to musí kinklat, jak na sebe koukám, bouchnu. Tak jo, co nás čeká? Fire Arrows? Popřeba, já nemám žádné Fire Arrows. Jestli budu potřebovat, tak to teda nevím, jak jako provedu. Dobrá. Musíme to tady oskenovat. Jako obnoskujem terén. Počkat. No tak, bouchej mečem do zdi, Master Sword je... Počkej. Ale vezmi ho do ruky, skoč a bouchni. Tak, teď si mi bude Master Sword nabíjet chvilku. A jako pořád ho mám, nebojte se. Ten jako nikam nešel. Teda, šel, to chvíli nemůžu použít, on se objeví. Vezmem si asi Broadsword. OK. No tohle chce dostat... Tohle je asi manuál jenom, teda jako nějaké tady ukázka. Skvěle. Skvěle, to mám teda radost. Vezmi to. Kam jdeš? Ježišmarja, kam jdeš? Oni vědí, jak mi udělal radost. Fakt, že to vědí, no. Já jsem se nedostanu. Jak se dostanu zpátky? Já jsem udělal největší blbinu. To nejde Ježišmarja. Tak to je špatné. Já jsem... Co jsem to provedl? Teď nevím, jak na to. Teď jsem se... Kdybych neudělal tu blbost tak velkou předtím. Co máme tady? Tam je, aha, už to vidím. Už jsem to zaviděl. Mě tak štveš. Tak pojď. Tak a je tam. A je tam, že jo? Je všecko? Všecko nuda. Čemu jsou tady ty ostatní věci? Čemu to je dobré? Aha, už to vím. To
Dobrá. Truhlice totiž. To by samozřejmě nesměl být úplný. Mám las a... Jako do strany to... Jenom to jako... No, však ještě trošku. Výborně, výborně. Linku. Nebudeš úplně marný, hele. Aha. Že by to už bylo v pohodě? Ten to tady dostal železnou kouli. Kterou nevyskočí, tak to je, zkusím začít tohle. Jako vážně? OK. Ke mně, tak, dolů. Ke mně a dolů. Je trošku zvláštní povel, ale... Tak, ještě dolů. Pozor. Pozor, počkej, to je jako úplně, tak jsem to úplně nechtěl. To je špatně. To těžší, než jsem čekal. A už jako jenom to je všecko. No tak to asi není všecko, tak to asi jako ještě budu muset tady se s tím pobavit trošku. Tak nahoru. Zasunem jeden, zasunem druhý. A už samozřejmě vím jak na to, už jsem to samozřejmě prokoukl, že jo, to logika není tak v tomhletom šeráňu tak těžká. Doufám, že jsem to tam umístil správně, ale s tím se budeme hrát až potom. OK, tady vede špatně, tady to vede dobře. Takže to dáme někam sem. Au. A pomohl by sprintovat linku, to by mě určitě potěšilo. Takže by to bylo úplně potřeba. Jedem. To bylo úplně těsně. Vidíte, na jakém krajíčku stojím? Tak, skvělé. Teďka nám nespadnout, že? To by bylo úplně jako... skvělý, kdybych spadnul. Celé znova bych to dělal. Ancient course, Tady už nic není. Skvělé. Tak teďka nám nespadnout. Tak jsem se trošku bál, že spadnu, teda bych opravdu. Tady taky nic není. Fakt není? Fakt tam nic není? Já se podívám, já se přesvědčím. No jako důvěřuji, ale prověřu, že? Počkej, tak já jsem zase malo spadnul. No fakt nic není. Tam nic není. Nic tam není. Kašlu na to. Tak. Jako, budu spokojenější, když tam něco bude a já se to nedozvím, než když tam půjdu a tam nic nebude. Spiridor, ještě jeden a máme staminu. Super. Skip, jdem domů. Jak dlouho? Přes 30 minut? Super. Ještě chvilku. Ještě dáme kousíček, podíváme se, co tady je, co nás tady čeká. Necháme si obnovit Master Sword. Já jsem si myslel, že on se tam objeví, že bude nějak červený, ale červený vlastně znamená, že... Červený znamená, že je to jakoby... Prostě... Skoro zničené, že jo? Takže logicky tady být asi nemůže, ale on se obnoví, on se tady zase ukáže ten Master Sword. To by bylo fajn, kdyby, teda jako nebylo by úplně fajn, kdyby ti tvůrci do toho hrali ten Master Sword a to prostě máte jako normální zbraň na jedno zničení. Je hele, já si to pamatuju, no jasně, haha, tak tady jednoho dne půjdeme. Jako, jak jsem teďka šel pro ten Master Sword, několik videí jsem o tom mluvil, tak tohle je taky taková zajímavá část, tady je další. Tady je další a další poslední, myslím, je někde tady dole. Tam je Barbarian Armor, pokud jsem tohleto. A nejenom to, tam je ještě i dalších pár jako pěkných věcí. Takže... Uslyš mě, Arnold? Takže zase po svých. Počkej, jdem špatně, tady. Pozbírám něco, co by se mohlo hodit v budoucnu. Dáme další šránka. Tak udáme ještě jednu šránku.
protože teďka chceme tu staminu. Tady zase samozřejmě volná plocha, která teda není pěkná. To je ta samá volná plocha, to je... Aha, já jsem byl tady, pak jsem se vrátil... Počkej. Moment, no, teďka jsem úplně zmaten. Já jsem šel sem, pak jsem přejel zpátky sem, teďka pak jsem šel tady a teďka jdu někam tady, no tak to je... Je zima. Zimě není vidět, je hmla. To je nějaký vlk. Kdyby nevil, tak bych ho nepodříznul tak snadno, no. Kdyby na mě zautočil, nebo kdyby utek. To jsou dvě rozumnější věci, které mohu dělat, ale on se rozhodl, že zavije. Poslal mi nějaké kamáry, aspoň neposlal. Nikdo ho nepomstí, no tak to je teda... Je smutné, mě trošku líto, abych řekl pravdu. Tady je v další vlok. Mhm. Jako už by měl, blikat ten, už by měl blikat ukazatel. Jsem blízko šrajnu, ale... Teda, nevím jako přesně, kde to bylo. Tak šplhej, Rinku, je to jste zmrzlé, já vím, ale tak máš rukavice, ne? Si počkáme chvilku, můžeme vyskočit. Myslím, že můžu vyskočit ještě jednou. Tak, kde byl ten kde to bylo? Kde to bylo? Kde jsem to viděl? To měl označit na mapě, že? To je nějaká zvláštní oblast, která zase tady jako na mě začíná s dost zajímavou atmosférou. Ty ale fakt kde to je? Já jsem tady viděl šrán, no neměl jsem halucinace, že ne? Tak ale jako je tohle Tu není, on šel domů ten šrajn. On šel domů, on prostě se zbalil a odešel, no tak skvělý. Vůbec nevím kde byl. Až mi ho najde někdy. Časem. Tady je spousta věcí, které by se daly nalézt, například právě ten bowling, nebo... Taky byl nějaký závod, pokud se nepletu na vrcholek hory. Nebo těch miniher hodně, já bych si určitě nějakou chtěl někdy dát. Já mám teďka, když mám ten Master Sword, tak mám takový blbý pocit, že si zbytečně ničím. Prostě jako ty ostatní zbraně, že? Au, malně mě tady uslíznul. Ledovým jazykem. Ty namasíruješ ty, když ležíš, to jako, to už nic neuděláš, no. Ještě bych si vzal tu oštěp. To je vlajka, mohlo by tady něco být. Rozhodně bych se nezlobil, kdyby tu něco bylo. Ale, truhlice, možná, jo. Takže to kopni do ní. Co tam najdem? Ohnivé šípy, no, pět. Nic moc sláva, ale tak co už. To je výhled, to je zmrzlé tohle. No ty brďo. Tady je nějaký šát, nějaký jiný, ne? To není ten, který jsem viděl. To není ten, který jsem viděl, to jsem si jistý, to je nějaký jiný, protože tam jsem, ten jsem nemohl vidět. Tohle mi připomíná jednu oblast. Jestli tam nebyl nějaký ledový talus, nebo tak? A ty ohnivé šípy by tomu celkem napovídali, jak budeš s ledovým talusem, poblíž bude něco, čím ho porazit. A když se tady někde zjeví, když já na něm nestojím. Ledový talus vypadá jako led, a ne jako kámen, že jo? Ledový kámen, tak trochu, ale... Tady někde musí být, tady je určitě. Chod se mi tady tyhle ty houbovité úkazy, skalnaté, připomínají právě situaci, kdy jsem šel bojovat s tím ledovým talusem kdysi. Ten mě teda jako dokázal sundat docela rychle, no. Master Sword, Power,
byla obnovená. Děkuju. Děkuju, Master Swordem, mám tě, jo? Mám tě, v ruce. Jsi to ty? Jsi to ty, jen poznám. Tamhle jsou nějaké ledové ukazy, ty by mohly taky skrývat nějaké tajemství. Ten šraň nás zajímá asi nejvíc, to bude poslední šraň, který dneska udělám, a vypnu to. Takže, skip. Skip, skip. Tak už to bude, oheň. Oheň, a mám nějaké šípy? Mám vůbec nějaké šípy? Jakože kromě těch teda... Počkej, to není ono, to není to, co jsem chtěl udělat. Já jsem chtěl udělat toto. Mám 17 šípů, no tak jako... Udělá to něco? Nebo jsem zbytečně vyhodil jeden šíp? Udělá to něco, haha. Udělá to průchod, možná. Jop, je to průchod. O, oh, Guardian, hele, čau. Počkej, jdu zpátky. No, s dovolením já tady jenom chci jako ještě odfláknout pár věcí, jo? Je to jako... Já s tebou budu bojovat, Guardian. Já se otáčím na něj za sebe, jo. Já s tebou budu bojovat, v pohodě, ale... Ještě chvilku. Tak teď si začni. Sebere ten šíp! Nesebereš ho. Sebereš tohle? Ne, nesebereš, dobrá. Tam by mohlo být žebřík. Počkej. Yes, haha! Ke mně! Dobrá, co tady bude? Za překvapení. Drill shaft? Vážně? To bude zbíječka? To je jako, to není zbíječka, to je prostě ten, vypadá to jako zbíječka, ale je to ten drill, nějaký lever, nebo jako shaft, nějaká páka, nebo tak něco, ne? Akorát k čemu mi to úplně je, to nevím. Není úplně jako nabitý, nebo... Je to Master Sword, tak co je? Nevím, co je za chybu. Nevím, proč ho nemůžu házet. Existuje pro to vysvětlení? Asi ne. Už jsem plný, už zase. Potřebuji dalších 5. Rozšíření, ne? Asi. Počkej. Co vám prostě nebudu tady bavit, jako já nemám v plánu. Absolutně. Já nemám v plánu tady šípy nějak si ničit. Já tady tu companion cube budu asi potřebovat, že? Počkej. Tyhle ti mini guardiani jsou úplně jako v pohodě. Já nevím, budu třeba tohle. Co jsem to udělal? Proč jsem to udělal? Nemám ponětí. Aha, tady nějaká cesta. Čekaj, co to je, cesta? Tady nevyužiju ani Rivalis Gale, ten by se hodil. Co to tady, sakra? Okej. Okay. Tomu asi teda úplně nerozumím, ale... Mizení! To je úplná zbytečnost.
Proč se to nezapálilo? Existuje pro to vysvětlení? Co to je? Co to má být? Seber to. No, já jsem si vzal zpátky šíp a... Proč se to nez... Jo, počkej, to je normální šíp. Hej, tak teď jsem, ale v koncích, teď jsem v koncích. Tady potřebuji klíček. Tímhle nepohnu, pohnu s krabicí. S krabicí pohnu. No, kam mi pomůže se dostat? Kam se mi pomůže? Kam mi pomůže se dostat? Tady je co? Tady je nějaká... Nevím, kam to vede, já si nejsem jistý mapou. Počkej, tady jsou jakési sudy. Žebřík. To je vede někam na druhou stranu. Vyskoč na to. Linku, vyskoč na to, prosím. No tak ne. OK, tak tenhle ten šráň, ten mi dává docela zabrat. Tady si fakt nejsem jistý, co mám udělat. Tady něco... Počkej, co je tohle? Já nemám moc těch šíků, jako bych je velice rád použil, ale... Mám jenom 10 a ono to nechytá. Tak on, ten šíp mi prostě přestal hořet. Tady nic není. Počkej, že bych už to měl? Že bych tady tudma dostal tu krabici? Počkej, jenže ani neprotáhnu tudy. Tak počkej, tak teď jsem fakt ale... Můžu hodit vrchem možná, jo? Možná můžu. Nebo ji možná můžu fakt protáhnout i tudma. Já můžu protáhnout tudma, výborně. No a co teďka? To je jasně nic. Pojď sem truhlo. Kamo ke mně. Tak. Vyskoč nahoru. Tak nahoru. Hrou ke mně. Mně. Jako vážně. Tak tady fakt už nevím, jako co udělat. Tam se nějak musí dát dostat. No hele. Vyskoč ani. Tak, vyskoč sem. Linku, ty tam nevyskočíš? To je možné. Pokus dobrý.
Jak takhle se to dělá? Čekaj, možná, že bych to udělal. Au, okej. Okay. Tak teď nevím, tak fakt jsem v koncích. Co mám? Fotky, Moment. V čem mi pomůže stáze? No v ničem asi. Tak jo, pozor, já to vymyslím. Možná. Já vymyslím to. K čemu je to, co jsem získal? To je tahle ta blbina. To je úplně nemožné. Co ten symbol? To je šíka symbol a nic víc. Musí být něco na zapálení, jinak by tady nebyla přece ta. Tady se dá něco Já tak ne, tam se vlastně dala zapalit ta krabice, ale... Ha. Dá se to prostřelit? Dá se to prostřelit, haha. Otázkou je, vydrží mi to tak dlouho? Vydrží mi to dostatečně dlouho, abych tam doběhl? To už nevím, počkej, ale moment. Ne, počkej. Já mám totiž zbraň. Co to dělám? Proč mám... Luk, tak. To mi v ničem nepomůže, vzhledem k tomu... Že to neprostrčím. Že to nezhasnu. Tak, pojď. Nevím, jestli to dělám správně. Možná ne. Můžu to sebrat? Nemůžu. Aha! Prostě tomu budu věřit, že to vydržím. Nevydržím, už to zhaslo, sakra. Pozor. Přesně vedle. A to prostě nezvedne. Prčic. To je ale blbina. Počkej, moment. Teď já bych potřeboval jako to pustit na zem. Jak na to? Tak to, že se tady zaseknu na 15 minut, mě teda nenapadlo. A že to ve výsledku bude stejně dlouhé jako všechno ostatní. Kdyby se to dalo sebrat. No, tak teď už to ani nedostanu tady z tohohle místa. Ale. Sakra.
potřeba dostat nahoru. Moment, počkej. Vždyť já mám ještě... Fire šípy, no ty brďo, mě nenapadlo. No ta přece hra nemůže počítat s tím, že je budu mít. To jsem si nějak neuvědomil, no. Na to přijdu po 15 minutách. Ale počkej, ale zhoří ty sudy, že jo, když jsou... Neříkej mi, že nezhoří. Skvěle. No, tak jsem to nějak zvládl. A to mi muselo dojít, že mám oni vešíte. Malý klíč, no tak to je výborné. Teďka se vrátíme tady přes tenhle ten vršek. Do té první místnosti. Už tam nebude žádná těžší část ještě. To jako už by se mi nelíbilo. Tenhle ten článec si vůbec nepamatoval, ten jsem asi nehrál. Jop, to už je všecko. Hlavně, že jsem to tady vystřílel do těch hořících částí, dobrá, do těch listů. Tak, dobrý, konec, skončíme. Spirit Orb. Senzační, tak. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, doufám, že vás toto video bavilo. Já uznávám, že ta poslední část, to jsem byl úplný tupec, ale tak co už, i to se v Zeldě stává taky. Pokud byste mě chtěli nějakým způsobem podpořit, tak budu opravdu rád za palec nahoru, nebudu moc rád za palec dolů. A samozřejmě můžete napsat na postavách, na Steamu, na Facebooku, všechny odkazy v popisu videa. Stejně tak bych chtěl říct, že se vrací streamy. Minulý týden to úplně nevyšlo, byl to trošku... Měl jsem trošku problémy technické, na kterých se pracuje. Další informace ještě budou velice brzo. Nicméně děkuji za sledování. Řekl jsem všechno, když chcete napsat, můžete dát koment, samozřejmě klasický odběr, pokud jste ho ještě nedali. A nashledanou u dalšího videa.